Ty vole, ten je hodně dobrý, kokot. Ale, nejděš. Ty vole, ten má tak 5 HPček. Kure, 9. Vole, jsem ho teď vyžere. Ty jsi piča. Drž píču, Vokner, prosím tě. Bože, to je dement, ten chalan. Nemůžeme kicknout Voknera? Má za fuck up, jsi můžeš. Escape, zahájit hlasování, vyhodit hráč. Vyhodit sráč. Já jdu Ačko. Já nemůžem hlasovat, škoda. Už jsi hlasoval tím, že jsi to zahájil. Ačko, long. Long, jeden. Pome. Kraju záda. Auto. Dva auto. Dobře. Dobře. Kurva, je auto. Já jí dvě hlavy, kámo, dal. Kde je, kurva? Kde je, za tím autem? Tam ho nevidím už. Mám je ten, co mě zabil, Tome. Pomyslí se mu. Pěkně. Ty vole, mě to neukazuje mapu, ani ty vole, ty staty, nic. Jak piče. Ne. Na to nemlaskej. Co? Nemlaskej, prosím. Sorry. Já jdu long. Ne, já jdu A, B. Jdu long. Wow, bomba. Jdeme Bčko? Jo. Já jdu odvlákat malou. Kterou záda? Flashbang. Je tu. Bol tu. Ještě někdo? Zatím ne, no. Tu je ten skurvák za dverami. No podle mě velký kokot si tam naložil, jak by ti. Okno. Náklad jak svíňa. Jeden proběh. Tu nevím proč, tak tu len napísané. Dobře jsem je vyčistil. Refren top a jen to č... Ps. Pěkně. Panu B. Pojďte všichni B. Jednoznačně. Kam ideme? B. Dobré, pohoda. A. Tak mi to tam podržte. No, jeden, dva. Dva tam jsou. Kdo drží schody? Nikdo? Já jsem tam čuměl, nikdo tam nešel. Teď tam je jeden. Pravo. Jeden tam je. Běž tam, ne? Ty vole, proč tam nešel? Kam? Tu je hore. Je Beti. Držím dvere. Šest HP mi nechal, koko. Ještě jeden je na Bčku. Kde je? Tam jdu jeden. Kde kurva? No. Kokot, dobré. Já jsem. Já jdu long. Choď. Ale nechoďte, nikdo se mnou. Tam jo. Bčko. Protože já chci zastavit u dveří a všichni na mě pak řvete. Bčko. Jdeme B. Nebudeme tady plakat, jo? Já jdu fejkovat long. Nebudeme tady píčet. Jeden B. Kámo, ty buzerant. Hádžem tam flashbang, dva, kámo. Dva, jo. Házej. Dva. Jdeme, hoši. Jeden mid. Tak nerašujeme, hej. Já jsem to tam hodil. Já mám lagy, jedna lowru, bacha. Jeden long. A jdeme, short. Do píče. Jebe. Bez long to máš. Pojďte přes short na Ačko. Bacha, tu bude. Není. Tu je, na našom spawne. To je to váš. Kde? Pojď. Je tam, bol Tomáš?
Pohoda. S tím scoutem na ten otáčko. Kámo, pojď. Ne. Za autem je, za autem. Dobře. Pojď, kde je bomba? Short. Dole. Jdu short, Paťo, short, nad tebou. A já berem bombu. A to kryje, kurva, ne? Dokry. Vpravo, vpravo. Ne, tak zala, sorry. Oh, zabil mě, kámo, já jsem nestihl, já jsem se zasek, ty vole. Čas, čas, Paťo, hraj. Mhm, to mi treba podat, že tam ještě jeden. Pěkně, pěkně. Nádherná vidina. 3-0, co ti jebe? No, dajte mu na prdel čurákovi. 7 ráno. To nevadí. Je, že bys mě hodil do práce, tvoj? Bokněr, prosím. Bokněr 30 km, vole. Jebe, to chtěl dát udal, vole. Bčko. 30 korun kilometr more v tom hnoji. Ti tam každý blije a žere. Flash. Dobre, dík. Je tam jeden. Flashbang. Je tam dva nahoře jsou. To je pra, to mani. Pič. Zasekaně, bra. Nejdeš, díky. O, čekám tady na něj. Kámo, díky. Je tam ještě jeden. Tak bacha, hádím flash. Dobrý, minus. Flash. Molotov. Tu zas. Já nemám bombu. Bacha, je tam na... Sekáň, nechod tam. Long. V okněře. Ty má málo, ne to? No má dost, má 70. Ale nechápu, že za celou tu dobu dostal jenom jeden zásob. Můžeme jíst. Tak to mi nehovor. Jdeme long, nebo co? Já koukám mid. Oba dva jsme se chtěli vyhnout, vole. Na kam se jde? Jeden proběh B. Jeden se to na midi. Long jako? Jako opravdu? Je tam, jsou tam dva. Tak mám tam jist, či ne? Zádu a někdo z vás mě flashnu, boky. Já ne, se bude někdo hodit. Dlouhá ulička, ne. Jo, boky, dlouhá ulička. Hážem flash. Ne, já jsem neflashuju, vole. Můj smoke. Tak ještě někdo hodil flash. No ty si házel flash, a oni? A ještě někdo. Ježiš. Ještě jste tam len dva, já kurva. Od do piče. Kde jsou? Tady u mě na longu. Nevím, v Legolandu. Nevím po nájmu. Piči na plentu. Kde? Na plentu. Na plentu. Na Ačku, jo. Na Ačku asi určitě, když mě postal na longu, ale. Pojď Tome, pojď B, pojď B. Plentuj. On mu neproběhne. Ty krá, takový fulan dostal.
Jsem zase panikařem. Na CTčku. No jo, na CTčku. Vem to AVO, prosím, Volkměr. Volkměr. Ježiši, ale to jsem nic. Ty pičo. Debil. Ty máš na něj peníze, tak já ti... Nebo mi kup AKčko, no. Nemáš záč, jo, děkuju. Odkel, kdo to hodil ten flash? Oni ne. Oni ne. Na longu tady jsou. Co jeden? Mám mi dobrý jeden. Tunelu jeden a na shortu jeden. A jeden je long. Jde do loadu. Kamo, pojď. Pojď tak nejde. Dva tunel, to, Paťo. Dva tunel, a oba mají. Čo je? Počkej, oni nemáme bombu. Je tam bomba a oni mají bomba hrozně málo. A kde je v loadu, jo? Ne, nahoře. Napravo jsem ho dal. Nahoře jsou. Ty vole, pozor. Vůbec jsi nezasloužil AVO, lásko. Vůbec si ho nezasloužil. Dám short. Okay. Proč si utratil peníze za zbraň, Paťo, když jsi měl... ...sakáčko. Dva B, jo. Má za to jaké drzné debílek. Pozor. Kde je? Pekná práce. Aňaž to šla sama vyřešit na Bčko. Chce zaseknete, čekáte, až půjdu já s Avem první, ty vůdě. Ale drž hubu, prosím tě. Jsem první já. Ne, jdeme jakože na B, schody dolů a na mid. Ne, běžte tam, protože já pokroju schody a... Ach jo. Jdeme short. Ježišmarie, kdo tady běží, Aňa se zbraní, ty vůdě. Prdele. 1 B, 2 B, 3 B. Ty vole. Tak jdeme short. Pojďte long, pojďte long. Ne, jdeme short, no tak. Jeden je long, tak jdeme short. Hezky. Hodím flash cez dvere, jo? Pojďte, pojďte, pojďte. Bacha, aby tam nebyl na mid, jo? Jeden tam bude. No, zkusím seknout. Ten měl štěstí, mi dal tuzlo. Jeden lower, jeden. Lower. Aňo. Dva. V tunelu jeden. Dva jsou v tunelu, oba dva jsou v tunelu. Kde, tu dole, pode mnou? Ne. Ne, já jsem debil. No to si, no. Já... Mnej, běž na A. Pěkně. Mhm, se pozri, kolko mě. Jí to moje short, rychle. Poslední. Běž přes shift. Paťo, lídej to takhle. Tam jdi po těch konci, pištou. Podle mě šel dole. Ne, je tady na shortu. Hezké. Pěkný. Jak skočil u toho? Kdyby tento debil... ...nemohl... ...ah. Já lang, true skill. Kam jdeme? Já jdu lang, ale sama. Pojďme Bčko, B. Jdete někdo, kolik jde lidi na B. Hadžem flashbang, jo? Nevidím. Jo, je tam jeden. Tak byl. Jeden vám. Je tam. Co je tam? Bčko, kurva, ne? Proto jsem tu sám, díky. Pič, jeden pit. Jeden je v piti. Jsi pro mě, co asi? Ty vole, jsi kokot. Pojď to plantnu na to Bčko. A potřebuju od vás psychickou pomoc. Tam jdu na Bčko.
Není nikdo. Pojď, kop to je. Hele, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Odky a... Co do piče. To jsou CT. Need for Speed GT. Oba dva CT. To je tvoje. Ty piču, ten čas je tam málo. Dobře. To bude náš, na longu. Pozor. Mare, mám víc kilo a mín smrti a jsem pod tebou, ty vole. Preplentuje bomby, kokot. Kdo jde, kam Bčko? Tak. Koukám mid. Dobre, jsem zůstal sám. Jeden B, dva B. Jež, ty jsi piča. Kamu, ty jo. Utíkej. Jeden mid. Bylo, flashbang. Pod tebou buch, granát, vole, najednou jsi se otočil. Jo. Je tam. Bjerrn! Jebe ti. Jeden lower. Lower je mrtvej. Ačko, jeden půjde z longu. Ačko na pointu je. Kde? To hrozně laguje, hrozně ale. Pojďte B se mnou, přes lower, pojďte. Je tam, kámo? Jdu s tím sráčem. Pič. Kde? CTčka, ne, já nevím, asi od CTčka nebo... Oh, hej, jo, je tam. To víme. Kde jsou? Nevím, kde je pokud. Bez sejdu. Hlava tam něčí. Kde je, co tam děláš? Už se budem střídat stranama, co asi? Máš za 4 kola, 5. No. Teda. Ne. 6. Jsem long. Pojďme Bčko, jo. Já pokud záda. Má to před sen, prosím. Bude. Už jsem unavila. Jsi jde kafe, ne? To vlastně. Udělám ho kdo, vole. Flushbung. Dobré, dej jich tam hodně. Pomalu, já mám AWO, vypadni. Jsou tam v okně, re? Ty piču, jsem flashlight. Nejsou tu. Jebol jsem to až dozadu. Tebe jebe, ne? Ty jdete záda někde? Já. Prič, to je kokot. No to je náš. Piču, já jsem vyházel všetky grenade. Jsou tam ty buzeranti, že jo? Jdeme, pojďte long, dělejte. Ale jaký long? Na CTčkách. Najednou měníš úplně to, ty vole. Jak úplnej debil, vole. Je tady, Paťo, je dva.
Dobré. Jde nám B. No nič, tam jeden je tam. Nelez tam. No v pohodě. Do piče, vlevo, vlevo je. A jeden vzadu úplně. Tam čteš ten nápis? Toto je sračka. Toto je sračka. Takovej lak? Takovej flak? Viděli se to někdo? No. Tak jdem long, kámo. Klonk, klonk, klonk. Lop, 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 klop, klop, klonk. Klololololon. Však rob si čo chceš, preboha, jsi už dospělý. Díky. Pora. To je žlutej, díky zlato. Píče. Jo, nevidím nic. Jsou tu. Já jdu šor, jebe ti. Jsou je vpravo, je vlavo. Teda. Teda. Čo to? Teda. Bacha, nám jdu ávo. Nám jdu je čávo? Tak to to musíte hádzať. Je na midu. Pič je schovaný za bednou na CTčka, kouká na B. Pozor, dobrý. Ale netrafil jsem ho. Jde na midu. Málem prostřelu prdě. Ale jsem to viděl, ty jebe. Kde jsou kurva? Jde na midu. Pojď, už tam jdu. Pojďte tady vlevo na tý zdi, to si ty. Schovaný za bednou buzera. Ale k zákou. Tu? Dáme přímo, no. Jo. A posledně my. No, polož to dělej. Chápuš CTček. Je tam. Na CTčku. Má málo. A já mám smoke. A brň. Ty si úplně vypnul, teď jeho molotov. No a? Už je za tebou, podle mě. Ticho. Za tebou, Paťo je. Je betivé, tam bol dole, ty primitiv. Prijebaný. Tak sorry. Drž piču, kurva. Dole je to můj dole. Tak to nebude jde. Učili, Paťo, ty nedal. Dám skok a za stěnu. Ty si mysleli, vy mrtky, drž hubu, ty jedna štyška. Ty 24. Long? Alebo čo? B. Tak pome B. Long. Short? Short. Ja do long. Short, nahnat, short. Jdeme všechno. Short a hádžem flashbang jeden. Poďte. Tak běž. Jeden proběh. Jsou tu bacha. Sorry, sorry, kamo. Ty zmrde. Ale skoro v okně raz jsem dal. Bacha, bacha, bacha. Nevidím tam nikoho. Bacha, tu jsou, tu jsou. Já mám short teda, jo? Alebo ho tam dal někdo? Já vím, že to jsem dost zastřílil. Kde jsou? Hezky. Dole, dole jsou, dole, dole. Ze short to půjde. Short. Tu je, long. Chod do píči. Kurva. Ach jo, těpero. Poslední, tak choj do píč. Kokote. Co se lag, říkám do píči, jste zabil poslední. Bot. Dobré, čo jdeme long? Bot, kamo. Jdeme longáč. Sion. Nabucho do nozor.
Nevím, asi 9. Běž tam, Paťo. Jdeme. Jsou všichni Bčko, ne? Nechám se v tunelu. Jo, dole. Málo, mají málo. Jeden mid. Dobře, na CT. Z hora. Jeden short. Krytě má. Jo, sorry. Pojď dík. Ke mně. Pacha, nám jdu za dveřma vlevo. Piči. Vy mrtky. 13-2. 4, ty debile. No. Troch, čtyroch, ty kokot. 13-2 za těžší stranu je dobré. Co si povedal, kámo? Díky za čo? Ty sa vnímaš? Že sme neskončili, debil, no však ja viem, že si to myslel. Ježiš, to je čurák, vole. Zúlenec. Bčko. Bčko. Já normálně středem nahoru, odbím na čem hlavě najednou, ty vole. Jasně, tak to ukáž, kámo, první mrtvý. Ale no tak, však to viete, že to skúša stále. Oni půjdou na B. Jo. Tak kde jsou? Na short. Meet. Ne. Ty vole. Co je? Short bomba. Co v lobru? Sticha. Nejsou zase, ale na shortu. Pičo, ze zhora šel. Tam je tam. Tak vy tam jste dva, on mě zabil? Bacha, je tu. Čech. Taj, do piče, ty mrzák. Strašný, ale strašný. Na poslední místo, na první místo. Došel zase. Já si jdem svoj long. Či oný Bčko. Voky, ale mám len pištolku. Já jdu na long. Teďko, já jdu na long. Já tam chci, já to cítím, že to tam vystřílím. Já Bčko, no. Ah, kdo to? V okně dostal, bože, to je šulin, vole. Jo, bacha, flash. Jo. Je tam. Je tam. Bčko. Piči, šo! Bacha, dole. Dole, tam jdu. Piči short. Tam double jsem to nehlídal. Kurva, Nero, ty bastard. Díky, Voky, díky. Mhm. Kolky jsou? Jeden? Voky, na Bčku, sem. Na Ačku, kde to je? Na Bčku, myslím. Však z Bčka idem pre Boha. Aha, to není tak. Vole, Ačku kryli profíci, vole. Píču. Odkiaľ? Nahoře, na šortu. Hela, strida je poslední. Jo, plesknu. No, nevím. Já nemám kleš. Jo, dá to. Nedá. Nekupuješ si nůžky, Tomáš? Autokick. Autokick. Jsem čuráček. No a teď mi něco dropni, protože nemám tady peníze. Ani hovno nemám. USPčko, to je všechno ho prdel rozhodnout. Já mám vzduchovku. Jdu Bčko. Za to nech toho dopši. Jo, jdem B zase. Ale jak to, že mám víc killů, teda stejný killy, víc asist, víc hvězdiček. Ne, neplentuješ bomby nebo nedefíluješ. Ale proč jsem sama na longu a na Ačku, jste fakt chytrý. Vole. To jsou SPčko. Lol, nesmysl hlava. Long jdu. Jdu long. Oh, bacha je tam. Jde na spawnu. Jsou tady na longu.
Bacha, kámo, jde ti zozadu. Jeden na B. Máš jich? Tu na plenu na Ačku. Jeden A, jeden auto, jeden long a mají tam bomb. Ty vole, na longu. Pěkné. Vemte mi AVP, prosím. Kde? Mám ho, pohoda. Kde jsi ty debile? Vůbec nechodí B, ty vole, smrdí. Nevadí, jdem B. Je tu ještě. Je to někdo na longu? Ne. Jdu short. Hádžem flash. To máš. Já to rašnu jenom v kojdu. Tyba zase long, long. Mě chtěl dát Zeus. Pič, zlato, co tam děláš nahoře? 20 má ten chuj. Stojí, ty ba nic nedělá. Ale hovno, já jsem se netrefil. No a jak by proběhly dva? Je. Vysou. To už se zabil, vole. Čo to je tady, vole? Tam před tebou je jeden, před tebou tady je. Oh. Tady je. Ale choď do... Vieš čo? Proste nie. Mm-mm. Šiel B určite. Jo je B, poď, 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 poď. Hoď mu tam niečo. Hezky, hezky, hezky. Ešte jeden voky. Ja som sa díval přes A, ne do strany, ja som sa zem podíval. Debil, jasné. A tak to je aj. Yupi, yupi, hej. Padaj. Že prej 100% sú sa. I Brna 4 už bez Adidas. Co za ranky? Dobrou. Sár. Jak to, že mají oba? Pohoda. Jahoda. Na to si zvykneš. Čau. Čau. Dár. Pozor, Vokner dostal další frčku. Už nejsem Adidas. Tak. Kam jdeš, Voky? Tak, hmm? Teď půjdu asi na Izo se víc. Kurva. A pak půjdu asi PUBG. Tam, samozřejmě. Jdeme dát PUBG?